Nemůžeme, Kristi, ne. Takže krásné odpoledne vám přeji. Jsem ráda, že jste se sešli v tomto počtu. Babička nestíhá některá. A po delší době, protože tu máme děti větší, někteří už mám do školky, jo, někteří máme čerství, někteří se nám teprve narodí. Já si dovolím vás vítat jménem kulturní školské sociální komise. Vážení rodiče, milí hosté, scházíme se dnes, abychom uvítali vaše dítě, abychom společně s vámi prožili radost z největšího zázraku života, zrození dítěte. Všichni budeme spolu s vámi pociťovat radost nad každým jeho úsměvem, nad jeho prvními krůčky. Nad prvními slovy pocítíme stejné dojetí jako my. Především na vás ale leží největší odpovědnost, kterou člověk na světě nese, a to je odpovědnost za výchovu dítěte. Budoucího občany, jistě jste připraveni dát svému dítěti lásku a péči, nekonečnou trpělivost a obětavost, aby se vám vaše snažení podařilo a přineslo správné výsledky a radost ze zdravého a správně se vyvíjejícího člověka. K tomu vám ze srdce přeji hodně síly, zdraví, důslednosti, trpělivosti a lásky. A já si nyní dovolím předat slovo na to místo starostovi. Děkuji. Já vám popřeji krásné odpoledne nedělní. Řeknu teda pár slov pro vás i pro vaše nejmenší, milé maminky, milí tatínci, vážení hosté. Rád bych vás při této slavnostní příležitosti přivítal a vaše nejmenší jménem nevěsty se Rosislav slavnostně přijal mezi rosislavské spoluobčany. Narození dítěte je bezesporu velikou radostí a událostí pro celou vaši rodinu. Děti jsou největším bohatstvím, co máte nejenom vy, ale celá naše společnost. Dovolte mi, vážení rodiče, abych vyjádřil upřímnou radost z narození vašeho dítěte. Vy jej přijímáte do své rodiny jako nového člena, my jej přijímáme do našeho městyse jako svého nového občana. Buďte mu v období celého života oporou, rádcem i učitelem. Vaší pomoci si pak bude vážit po celý svůj život. Cesta, po které jej povedete, bude dlouhá. Budou na ní místa prohřána štěstí, ale i místa bolesti, ve kterých bude potřebovat oporu. Čerpejte hlavně z těch slunných chvíl, abyste se snadněji mohli přenést přes případné potíže a nezdary. V dětech je budoucnost naší obce i celého našeho národa. Proto vás prosím, učte je k lásce a hrdosti na svůj obec, na svůj vlast a také k zodpovědnosti ke svému okolí. Učte je pravdě, a smyslu pro pravdu. Závěrem vám přeji, vážení rodiče, hodně životních sil, trpělivosti, zdraví a také radosti z úspěchu svých potomků. Ať jsou vaše děti zdravé a rostou do krásy a síly, ať jsou radosti nejen vám, ale i všem spoluobčanům. Děkuji. Já děkuji panu místostarostovi za jeho slova a nyní poprosím děti z mateřské školky o jejich příspěvek. Yeah.
31.7.2019 rodičů Janě a Tomáši Fialovým a už je pod svým. Thank you.
tu. Přicházíme do roku 2020. Vanda Kolaříková, narozena 24. 2020, rodiče Michála a David Kolaříkovi. Thank you.
Babičky, dědečky, to už je na vás, jo? Pak potom vás bude organizovat. Pomůžete, tak je to jedno.